Teďka bych vám chtěl představit tenhle sem plovoucí a vážící sak od Lidy. Samozřejmostí je i nepromokavý obal, takže pojďme se na ně podívat. Sak je z materiálu, který rychle usychá. To, že plave, má na starosti asi dva mohutné plováky. Samozřejmostí jsou i zipy, které se dají i pomocí karabiny zadělat, aby vám váš úlovek neutekl. A celý tenhle sen přechovávací sak můžete upevnit díky provázku, který je vlastně součástí balení, ať už pomocí závitu k vaší vidličce nebo čemukoliv jinému.